FabLab University si klade za cíl dostat do výuky na českých školách digitální řemeslo. Některé školy dnes už například 3D tiskárny mají a o tom, jak je používají, se pobavíme s Borisem Mičánkem ze Základní školy Brno Košinova. Tak pojďme na to. Jako první se tě zeptám, vy máte na škole 3D tiskárnu, viď? Máme a ne jednu. Máme celkem 4 už. Se naše sbírka rozrostla, protože děti si žádají víc a víc pořád, takže máme už celkem 4. A na co ty tiskárny používáte ve škole? Tak používáme je ve více předmětech, hlavně je používáme v informatice, a to nejvíc v našem semináři IT Lab, kde se děcka učí modelovat vlastně v CADových programech, v takových těch jednodušších, protože pořád jsme základní škola, a můžou si potom na té tiskárně sami vyzkoušet, co vymodelovali, jak to jako postupně ta tiskárna vrství a jestli se jim to podařilo. Takže už z naší dílny vyšlo třeba spousta menovek, nebo si vytiskli přívěšek, nebo někteří tady se pokoušeli o píšťalku. A ty workshopy na 3D tiskárnu teda vedeš ty na vaší škole, anebo je vás tam víc? No, co se týče workshopu, tak jako IT Lab jako takový, ten volitelný předmět, vedu já, ale přístup do té 3D laboratoře tady má i spousta mých kolegů, hlavně kolega, který má přírodopis, který to využívá i jako v rámci různých map a kreslí si různě ve 3D, dělal tady kostru dinosaura a tak. Dobře. Prosím tě, a jak ty ses naučil s tou 3D tiskárnou? Jak jsi začal? No, to se stalo tak. Ono vůbec, jak se dostala 3D tiskárna k nám na školu, tak jednoho dne jsme dostali nabídku z FabLab Experience, jestli nechceme, aby takový kamion plný 3D tiskáren a zajímavých strojů za námi přijel. Ono to vyšlo a tam jsme se proto tak nějak jako rozhodli, nadchli a já jsem do toho jako kdyby spadnul. No a pak prostě jsme objednali dvě tiskárny tady do školy a já jsem si začal hrát a vlastně nějak jsem do toho proplul a vymysleli jsme celý vlastně ten jeden předmět volitelný. Uh-huh. A učil jsi to už i některého z kolegů zacházet 3D tiskárnou? Učil, vlastně my to tady máme tak, že se jednou týdně většinou sejdeme a bavíme se o tom, co se komu povedlo, nebo co potřebujeme vymyslet, nebo co kdo s kým má, jako s čím za problém. Takže my se tady tak potkáváme, řešíme a navzájem si sdílíme zkušenosti, což si myslím, že je super. Myslíš si, že by si ostatní školy měly pořídit 3D tiskárnu? No, určitě měli. Vím, že to může vypadat jako obrovský strašák, tak není. Je to docela velmi jednoduché, ale myslím si, že stejně nastane doba, kdy každá škola tu tiskárnu bude muset mít, protože se vlastně připravilo spoustu změn, i hlavně v rámci výuky informatiky, teďka od nového rámcového vzdělávacího programu. Takže počítáš s tím, že tiskárna teda bude za chvíli na každé škole? Myslím si to, no. Myslím si, že je to jako cesta, aby se naplnily ty cíle, které vlastně tady ten rámcový vzdělávací program jako klade si za kompetence a priority. A myslíš si, že je to pro studenty užitečné? Určitě. Jako když jsem viděl kolegu chemikáře, jak vlastně vymýšlel aktivity na 3D tiskárně pro testování jako kdyby povrchového napětí vody, tak určitě se to dá využít ve spoustě předmětech a má to smysl. Já jsem slyšel, že u vás je kromě 3D tiskárny ještě v tom vašem IT labu nějaký další výrobní stroj. Který to je? No, máme tady teďka nově laserovou gravírovačku. Uhum. A co s ní plánujete dělat? No, tam máme v plánu vyřezávat různé skládačky nebo vytvářet jmenovky. Opět jsme jako i s kolegy v rámci nějakého testování, protože ji máme fakt chvilku.
ale z překližky ze dřeva prostě jako dělat různé výrobky, co si třeba děti vymyslí nebo najdou. I třeba učební pomůcky. I třeba učební pomůcky. Kolega právě na tom testoval mapu České republiky a vypaloval do ní kraje, takže si myslím, že to má smysl. Vidíte, technologie nejsou tak složité a kolem nás jich navíc bude čím dál tím víc. Pomozte tedy svým studentům se připravit na budoucnost a rozvíjejte se skrze digitální řemeslo.